Takže čau lidi, vidíte na kanálu tutoriály a gameplay. Dneska si dáme video z My Summer Car. Už pojedeme, teda ne tutoriály, ale tentokrát si dáme, jak se tomu říká, normální sérii. Dáme si modrou Satsumu, mody ukážu hned. Máme tu God mod, že neumřu, ale budu muset žrát. To je na telefon, abych mohl ho vozit sebou. Opravitelná oktávka, že můžu saveovat změnu. Takže pokračujeme. Dneska a vlastně jedinou věc, co jsem si udělal, tak budeme tak nějak používat editor, protože prostě to. Tak jsem si dal jsem si vlastně ráčnu sadu a taky jsem si dal a opravil jsem úplně všechno. Můžete vidět God mod, ale on to nějak bude vypnout. Jo, už se to vypnu samo. Ještě já jsem tady něco kontroloval, takže teď si uvědomíme tohle. Chodíme dolů tady elektriku. A půjdeme si teda vzít tady Keftrilovi peníze. A potom si dám tu turbonálepku, se neděje. A potom pojedeme do města. A tam dáme věci na spojdu a pojedeme do města. Traktorem se zastavíme pro oktávku. Dostali jsme jenom 270 marek vlastně. Takže traktorem se pojede pro oktávku. Vezmeme oktávku do města. Traktorem. Tam se nakoupí, vytrhneme týmový automat. První nakoupíme, potom mu vytrhneme ten automat. Aby potom nás nemuseli platit. Takže tady si to otevřeme, dáme tam tu nálepku, ať už máme tam něco dáno na Satsumě. Nevím proč, když jsem si dával modrou Satsumu, proč ji mám najednou. Protože já vím asi proč. Tak to si když tak můžu editor změnit, takže vezmeme teda to, co bude potřeba. Takže tohle sedačka řidiče, tady to, a ramena. Pokud jste neviděli moje video, kde jsem dělal tutoriál na My Summer Car, tak se na mě určitě podívejte. Zatím to má okolo 50 zhlédnutí, za co vám děkuju, jsem čekal to horší. A poděkoval bych vám, když byste se mi koukali na videa z hry Farming Simulator 22. To má hodně málo zhlédnutí, takže to bych byl rád, kdyby se na to někdo koukal. To má prostě to má málo zhlédnutí, takže bych... Jo, takhle, musím si zopáknout tady. Teď si teda nevzpomenu. Počkej, jak máme tam 9. Tady to až 9. Takže zatím se to neseká. Děláme si objednávku, nějakou malou, jenom na takové ty důležité věci. Tak já bych ji mohl udělat hned, co znamená, že tady vlastně objednávka. A co my si potřebujeme? My potřebujeme disky, zatím objednávat nebudeme. Pořídíme si tady to kvůli té přítelkyni, když taky tady to. Pardon. Tady to budeme potřebovat tohle a tohle. Tam dáme tady to kvůli seštelování toho auta. Další potřebujeme
Ten setrvačím zatím ne, to neděláme, nejdeme na rally. Určitě chladič. A tady to můžeme vykoupit. Tak, tam máme tady objednávku. Takže máme jednu věc z krku, takže teď udělat teda ty věci na toho strejčka. Takže na kanále Pepa z Depa bude vlastně, což je kámoš, hrál jsem s ním, že Village a z Village, ve Village vlastně kámoš bude není slyšet, protože bojujeme hodně s tím programem, na kterým já teď že prostě tam není slyšet ten hovor. Ne, to je 11, to je. To je 11. Jde se. Tak jde se, to je 11 vlastně na motor. Tady je šroub. Prostě tu ráčku jsem si dal v tom editoru, aby jsme ty videa byly takový rychlejší. Tady někde byl šroub. Tak. Tam jenom dá. A chtěl bych jenom říct, že třeba když se... aha, to je doprava, dáme. No, doprava strany. Zase jaký je to ty krásu, 11 to je. No. 10. Tak jsem to pořádně. Neutáhl jsem to pořádně. Co my si uděláme, protože abych se s tím nemusel asi... Ne, to ještě dělat nebudem. Možná to zapomněl. Takže chtěl bych říct, na co budeme tady používat MCS editor. Uvidíme, ale třeba možná se budu třeba za kamerou se portnu. Nebo třeba když budu jenom potřebovat něco na rychlosti, něco portnu. Peníze si dávat nebudu. Ale možná, tak vlastně, když bychom potřebovali třeba žumpy nebo třeba dříví, tak když tak bych mohl zkrátit ten čas, aby jsme třeba mohli i něco dělat, že jo? Tak to myslím, že je 12. Ne, to je 11. To je 11. Mise, já už jsem tu hru hodně dlouho nehrál. Dobrý, můžeme pokračovat. Já se tam vemu, ať se s tím nemusím štvát. Tyba, tady ten šroub je jaký? Kdybych to tak streamoval, tak už mi to řeknete. Ten to není. Ježiš, tak se tady nebudu dělat, co já tady s tím blbým šroubem, ne? Nebo je to 12. Už ji mám. Dobrý, konečně jsme na to přešli. Pardon lidi, nepřišlo oznámení. Já si to teda vypnu, ať to neruší na videa. Dobrý, pardon, mluvím si moc. Takže mám u sebe jedno pívko. Jo, já jsem pívčo dal tam. Dojedeme na mopedu pro traktor. Ještě než vlastně vyjedeme, tak zavřu úplně v tom novém updateu, než se můžu vyletět vozy.
Jo a do příště si sem přidáme. A nebojte co, já to tady ukončím a přidám si sem jeden mod, kde bude hodně rychlej traktor, a budeme to mít o hodně rychlejší ty cesty, takže to bude další mod. Takže lidi, zatím se rozloučíme, takže čau a uvidíme se u dalšího videa.